Jo, tak najednou se situace ten problém. A když se tomu i při odebírání balónu, koukejte dopředu, snažte se to rozehrát první dotyky. Jo, když máte větší možnost. Když tak tady před naší česáčkou, tak už je pryč, ale tady se to snažil dvakrát nebo třikrát rozehrávat, ještě tam to musí odehrát bezpečně. Já jsem si dal jednou lepší, a to musí pánové tam nic nevím nebol, jo. A nic nevím, to si necháme na útočně. To je vlastně postupně. No, si viděl kompletní video. To je na hovno, no. Toto dělám do videa a pak to vystříhám, že z toho videa. To je dobrý, nechytrý. To je dobrý, že si můžeš Tohle to je dobrý, tyhle přáteláky, ty vole. No. Takže se šance. že bych si vzal takový na sobě. Teda pojď. Hned Díky. Ještě někdo? Všechno? Krem zpátky. Tohle jsem točil já. Magnet 172. Jo. Počkej, jak ať si tam zájem všechny stoupnou, ne? Stoupněte si tam a vemte šály nebo něco. Takže něco máte. Zvedněte ty šály. Zvedni mu jí tam. Peťa ne. Šálu. Aha. Jděte předně. Jděte předně, jděte vedle těch vlajek. Tak, já si to hezky do zoomu. Ještě. No. A já to mám.
Já to mám na videu, pak to vystříhám. Tak jo. A co je tamhle to? Ještě, sorry. Ale jsou to slávisti, jak je to dobrý. Dej mi paličky. Počkej, Máme tady krásný holky v tomhle spolku. no třeba mě. Ty jsi krásná. Prsinka. Dušan! Dušan, moja tebe. Oblíbená. Tak tohle to se říká radost z fotky. Ten svět je úplně krásný. No, no. Jak dlouho může svatát? Mám tam 2 giga. Piknik! Tam byly záda, Jana. To já mám Borla na videu. Tohle má na videu. Ze všech stran. Tady jste fotil. Koho? Borla. Ježiš, Marta. Kačko, ukaž mi ten fotil, jak jsem vyfotil. To je hrozný.